Ty máš krásný hlas. Ježiši Kriste. Ano. Ježiši. Víte, co znamená pojem takzvaný rimming? Ty vypadáš jako, že děláš někde na kriminální policii. Ale věk je jenom číslo, víš? A celá taky jenom místnost. Právě jsme spustili drop našich fitness diářů, do kterých si můžete zaznamenávat tréninky, progres, jídlo, úkoly, nějaký dlouhodobý, krátkodobý cíle a tak dále. Dole máte odkaz, zaručujeme doručení do Vánoc, takže mi to přijde jako skvělý dárek. A no, je čas, abychom se zase potrápili, tak si užijte dnešní video. V dnešním díle Randa na slepo přišla řada na mě. Za oponou na mě čeká pět krásných slečen, mezi kterýma stojí i jedna moje vyvolená. Abych to neměl tak jednoduchý, do ucha mi budou radit Vláďa s Kubou, což vlastně vůbec není dobrý nápad. OK, můžeš si ji nechat ale zaštěky. Tak která se mu bude líbit, tak pošle pryč. Zároveň jednu z holek mi právě oni dva můžou kdykoliv vyřadit, no. Užijte si vaší dnešní dávku cringe a já jdu na to. Dámy a pánové, tady další díl Rande na slepo a dneska randí Líšťák, baby! Kámo, mám nervy z tebe. Jakože no. Z tebe mám nervy. Jako moc? Jo, protože tě znám už trošku a vím, co mi tam bude přistávat do toho sluchátka a myslím si, že to budou strašný p***. Kámo, po tom milé, co jsi předvedl, tak jaký bych měl být? Takže mi to budeš vracet, ty hajde. Ne, budu takový jak ty, takže v pohodě. Sám jsi mi řekl, že budeš v pohodě. Okej, dobrý, nahoře na mě čeká pět hezkých holek. Můj úkol je tam přijít a všechny je zbalit. Ne, jednu zbalit. No, jednu zbalit, nemůžeš jít zbalit. Víc. Já ti jenom říkám, že jestli mi vyhodíte tu, která se mi bude nejvíc líbit, tak jsou do smrti nepromluvené. V pohodě, byste ji vyhodili na začátku, takže v klidu. Takže jdeme na to. 10 000 lajků. Jo, 10 000 lajků je minimum, jo. Tomu nedáme zadarmo, rozumíš? Já přemýšlím, jaký otázky. Uvidíme, nechme to proudit, jak sence, sifu. It's time to be a man. Hej, tak ty píčo, tak tohle začíná hořet. A uvidně, Čego Bélo šílenci. Čego Bélo šílenci. To myslím vážně. Round one. Čego Bélo šílenci. Já vás tady vítám na našem blind dateu. Máme tady pět holek. Já poprosím, jste teda od jedničky do pětky, zleva do prava. Tam vidím pandy vlevo, jestli se nepletu, podpatky, to je velký plus. Není ti zima, trojko? Jo, je, trošku. Je ti zima, chceš deku? Dobrý, děkuju. Okay. Poprosím čtyřku, aby mi ukázala boty, tam má hábit. Ty začátky jsou za mě nejkrutější. Holky, vy jste přišli ready. Dobře, začneme teda od jedničky. Jak se jmenuješ? Barča. Barča, odkud jsi? Kamo, ale ty mu fakt zničíme. Bydlím v Praze, ale jsem z Moravy. Jseš z Moravy? Odkud jsi z Moravy? Ze Znojma. Ok, já jsem z Frýdku Místku, takže tady je nějaká connection mezi náma. Dvojka, jak se jmenuješ? Bára. Vy jste se na mě domluvili? Jako fakt jsi Bára taky? Taky. Taky ze Znojma? Ne. Já jsem z Prahy, ale jinak jsem z jižních Čech. Ok, ok. Je to takový divný, jak na vás nevidím a vidím jenom vaše boty a bavím se s váma. Je to taky jako moje poprvé. Dobře, Bára, trojka. Já jsem Zuzka a Zuzka. Jsem z Hradce. Odkud? Z Hradce, Králové. Zuzka z Hradce, OK. OK, OK. Čtyřka. Já jsem jmenuji Tereza a původně jsem z Moravy, ale... Ty vole, to je těžký, že jo? Já bych mi nechal za trest. Víš, že je to k***. Já jsem Sofie a jsem z Prahy a táta je z Alžírska. Hezky. A jak dlouho žiješ tady v Čechách? Celý život. Hezky, OK. No dobře, holky, je to dost těžký jako to. Takže šlápneme na plyn. Dobře, takže trochu šlápneme na plyn. Sportujete od jedničky do pětky, jenom rychlá odpověď. Ano. Co děláš? Ano. Barčo jedno, co děláš? Chodím do fitka a tancuju. OK, a co tancuješ? Chodím do sektoru na open classes. Na co? Otevřené lekce. Ale co to je za tanec? Street style nebo contemporary. Jasně, contemporary to mám taky rád, to taky znám. Barčo dvě. Já dělám pole dance. Ty máš krásný hlas. Ježiš Kriste. Tak to pošlem do piči. Pošlem dvojku do piči. Já dělám... Pošli hned ze startu. Dělej! Já si myslím, že ne. Jo, jasně. Aj, jo, Cože to bylo? Dělej, hned jim vyhodit, hned. Takový zavěšený kruh, takovej cirkusánský. Pošli dvojku domů. Dvojku pošli domů. Dvojka končí.
Hůb jako kruh. Nic asi neřeší. Jo, trojka. Sportuješ, co děláš? Jo, sportuju, já hraju badminton. Prosím! Perfektní, to jsem hrál taky. Jseš to dobrá? OK, můžeš si ji nechat, ale zaštěkej z ničeho nic. Ježiši Maria! Badminton, a jseš mistryně v něčem? Teda v badmintonu? Ne, nejsem, nemohu zaštěkovat. Jasně. Čtyřka? Ty vypadáš jako, že děláš někde na kriminální policii trošku. Jo, právě. Zeptej se, jestli viděla Matrix. Myslíš, že dokážeš, jako hlídáš Matrix? Ne. No, takže k tomu sportu, jo. Ano. Tak, teda já tancuju. Tancuju street dance a heels, což je tanec na podpacích. Okej, díky moc, Nýr. Já sportuju, dělám fitko, dělala jsem dřív gymnastiku. Jasně. A miluju zkoušet nový sporty. Paráda. Ještě jednou prosím pětka jméno, zapomněl jsem. Sofie, to je taky krásný. Je čas někoho poslat. Holky, tohle je strašně těžký a já teda tady můžu jenom hodnotit na základě vašich kotníků. No počkej, to jsem si moc nepomohl, jako to, koho pošlu domů, neznamená, že má ošklivý kotník, jo, nebo něco takového. Ne, já se zahrabávám, to je v prdeli. It was at this moment that he knew. He fucked up. To je debil! Rupen na míru to zbraň na sebe. Jakon, ahoj! Já to vemu podle bot. To zakroňuje. Kámo! To je ještě horší, než to udělal. Trojka není úplně můj styl bot. Okej. Omlouvám se. Bylo jasný. Řekni, yupi, yes! Ty jsou určitě čistější než moje boty. A fabriče je hezká, sympatická. To jsem nečekal. OK, ty máš krásné oči. No, děkuji. Ježiši Maria, kam se s ním můžeš bavit? Dobrý. Za to můžou kluci vlastně. Jo, kluci. Tak já tomu budu věřit. Já jsem si těch nechat, no, ale... Já po tomhle videu končí se mnou. Ne, moc děkuju, no. Jo, já je taky. To milý. Ne, tak no. Čau. Pa. Řekni, ach jo, ty vole. Ach jo, ty vole. Round 2. Tyjo, to sáčko to tomu dodává úplně jiný vibe. No že jo, jaká kriminální policie, jako to prostě... To tomu dodává jako... už trošku jiný vibe. Volky, vy jste přišli všechny jak na pohřeb, teď si to mám vyložit. To si beru trochu osobně. Dobře. Vezmeme to gentlemansky. Já vás poprosím, aby se každá zvlášť otočila o 360 stupňů. Od jedničky až po čtyřku. Děkuju. Ano. Ježiši. Ano. Jo, tak tady je to trošku cheat, protože nic nevidím. Dobře, poprosím čtyřku ještě. Dejte mi chviličku. Zeptej se, kolik je pro ně vysoký body count. Holky, já pro vás mám otázku. Vezmeme to teďka od čtyřky po jedničku, jo? Co pro vás znamená vysoký body count u kluka? Že to nemá moc v hlavě srovnaný? Ne, myslel jsem, jaký číslo. Jo, takhle, co vysoký body count? Tak u kluku tak na 10. Jako to na týden? Samozřejmě, že s věkem se to může zvýšit, ale tak. Jasně. Takže do 10, když je ti třeba prostě 13. Když ten člověk je special, tak asi okay. To přehlídnu. Řekni, tak to jsem z kola venku. Okej, poprosím trojku. Jak to neřek? No tak asi záleží na tom věku, no. Jako to asi jasně. Se nedá jako říct úplně. To je skvělá odpověď. Ale kdyby si měla plácnout takové nějaké číslo? Já nevím, tak asi jako přes 20 je takový hodně už jako, no. Ale já jako... Já to souhlasím, určitě. Dvojku poprosím. Já si taky myslím, že záleží rozhodně na věku, ale já mám pro tohle docela pochopení, protože každý je vždycky v nějaký svojí jako době, kdy potřebuje jiný věci, takže... Ty vole, to mluví ta tady ta? Pošle mi pryč. Ne vole, já nevím. Pošle mi pryč. Dobře, za trest. Jedničku. Já bych se shodla s holkama jako na věku, že čím starší, tím asi... Bude mít vyšší číslo, takže to nebudu soudit podle toho, ale na 20 taky podle mě red flag. Jasně. Zeptej se, jestli ví, co to je rimming.
Máme, dáme se tím vzdělávací kolečko teďka. Já nevím, jak moc znáte neurobiologii, ale víte, co znamená pojem takzvaný rimming? Stačí ano nebo ne? Stačí ano nebo ne, jestli chceš bod navíc, ne, to můžeš klidně rozebrat. Ne, ano, to jde nevědět? Dvojka. Nevím. Neví. Letí. Tak končí. Tak končí, kámo. Ta trojka, čtyřka. Nemám tušení. Dvojka končí. Dvojka končí. Dvojka konec. Kdo? Dvojka konec. Dvojka konec, neví. OK, tím pádem tohleto kolo máme uzavřený. Já poprosím, říkoliv mi to láme srdce, a to myslím naprosto upřímně, poprosím dvojku, aby předešla před plátno. Jak je maličká. Ahoj. Takhle maličký srdce nebude aspoň zlomený. Dobrý, jo, taky. Já jsem podle mě radši než ty. Já se moc omlouvám, že jsem tě vyřadil. Máš krásný outfit. Děkuji. Strašně ti to sluší a strašně mě to hlavně mrzí. Vypadá jak falenka. Mě to mrzí. To udělal takhle? Co to bylo? Společný cesty pro dalších 10 minut končí, ale pak se určitě můžeme, když tak dohadat něčem. Řekni, že ji naučíš ten rimming. No, jasně, můžeme příště probrat nějaký další věci, třeba rimming a tak. Takže můžeš mi to vysvětlit. Já ti to vysvětlím. Dobrý, super, děkuju moc. Měj se krásně. Tak. Ahoj, pa pa. Promiň. Round 3. Ty vole, dobře jsme mu to vystřičili. Docela. Jsme mu to vlastně úplně vykupili. Myslím si, máš najít holku a ta produkce. Tu ne, tu ne, tu ne. Super. Moje příjmení je Liška. Možná to víte, možná ne. Liška je šelma psovitá. Já bych poprosil, znáte všichni psy na syne? Ne, jo. Nevíš, co je pes? Jo, sám máte. Jo. Poprosil vás, abyste mi každá lehce jenom ukázali jaký štěkání. Proč to řekám? To je strašný, já tě nenávidím. Pak tam řekni. Běžně neštěkám, ale... Jasně, ale tak tohle, jaký běžně nestojíš za oponou a nehodnotí tě borec, že jo? Kámo, ty holky jsou úplně... Jo, to bylo dobrý. Poprosím dvojku. No, jako mě ve školce. Ano. Dobrý beagle, řekni. Tak, myslím, že takhle bych to... Hele, jednička, dobrý beagle, dvojka, taková, no, umíš určitě lepší trochu. Aha. Co? Nechceš štěkat? No tak, jako... Já ti to ukážu. Kamo, fakt, já bych to nelámal, zase nelámejme tak okay, moc, okay, já nevím. Okay. Dobře, trojka. Perfektní. Dobrý. Dobře, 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 holky. Já se vás zeptám, co jsou vaše red flags? Asi, když mě někdo naštve, tak mu to neúplně lehce odpustím. Jasně, ale zase, když ti dává lásku a takhle, tak to no, dokážeš tak tomu, opětovat, že jo? Ano, tomu vracím dvojnásobně. OK. Trošku takový dětský uvažování. Mm-hmm. Jasně, jasně, poprosím teda dvojku. Já si myslím, že já jsem někdy možná až moc agresivní, nebo spíš takhle, že jako... Vyjedu prostě zbytečně. Jasně. Tak končí, agrese neexistuje. Agres, to bych do tebe vůbec neřekl. Možná to maskuješ tím outfitem trochu, ale působíš na mě právě tak no, jako klidně. No, jako to musím chodit inkognito právě, aby to lidi nečekali, no. Jasně, jasně, a pak je tam prostě někde rozsekáš za rohem. To ne, ale spíš slovně, jako nemáš šanci prostě. Jo, to je paráda. Ale jsem rád, že jsi upřímná a takhle jako mi na rovinu ten red flag řekneš. Poprosím ještě teda jedničku, její red flagy. Můj hlavní red flag je, že všude chodím pozdě. A i když mám milion času, tak prostě přijdu pozdě. Ale ty, která přišla o 20 minut pozdě dneska? Ne, dneska jsem přišla dřív. Tak toho si vážím. Dobře, řekněte mi ještě v rychlosti každá, jestli jste měli nějaký dlouhý vztah a potenciál, nebo kolik vlastně měl let nebo měsíců? No, nejdelší vztah byl 3 roky. OK. Můj nejdelší vztah byl rok. Dobře. Pak dostal se řváno, borec. Že to ne, nedostal. Ano, a trojka? Já jsem měla vztah rok a rozchod nebyl z mé chyby. Nebyl z tvojí chyby? Ne. Jasně. Důvod rozchodu? A důvod rozchodu u všech? Cheat. OK, tak to chápu.
Mě taky podvedl, no. A jednička? U nás to tak nějak jako vyšumělo. Jo, je to strašný, no, ty chlapy v dnešní době. Co je? Čemu se smějete? Já jsem na vaší straně tady. To si musíme vyjasnit. Mám na vás poslední dvě otázky, v rychlosti si to vezmem. Každá věk? 21. 18. 17. Ej, jo! Řekni, ta sedmnáctka je dobrý masičko. Dobře. Ale věk je jenom číslo, víš? A celá taky jenom místnost. Jako ty vole. Do určitý hranice, pak je to, pak jdeš za mříže. Úplně poslední otázka. Je některá z vás bisexuálka? Ne. Perfektní. To máme z krku. Dobře, já musím bohužel zase jednu z vás vyřadit. S těžkým srdcem to dělám, každopádně já mám rád v životě klid, trošku se bojím dvojky a poprosím jí teda, aby hlavně mě jakoby... Hej, však ty vypadáš jak úplný zlatíčko. No však jo, ahoj. Máš hezkou voňavku, co to je? Jo, děkuji. No řekla bych, že to je něco fancy, ale je to bohužel Zara, no tak... Co je na tom špatného? No, co já mám fancy teďka na sobě, já jsem ale ty, jako ty úplně jako... Ne, promiň, ale to bych, já jsem si k tobě představil úplně jako jiný obličej. Já jsem si, že budeš ostrá, tak. No však jako jsem, no, ale tak jako... Okej. Okay. A tak ty nemáš asi smysl pro humor, nebo tak, že jsi to nepochopil, to prostě... Okej. Vybral jsem dobře, no. Jo, super. Super, děkuju. Tak jo, měj se, ahoj. Zatím. Na OK. Já se otočím. Už se mi zbíhaj sliny, řekni. Sedmnáct. Já vím, tohle povolujeme. Jo, my taky ne. Řekni, já se trošku zaobskám jak pán, tršlinku jenom. Zahopskám tady jak pán. Dáme si kardio. Jak hopskám taky. 9 z 10, brácho. Round 3. Je to, no je to exotika taková. Já to tušil. Ta vyhraje asi. Tak jako ta jistota, ta pravá jistotka. A ty je 17, ale. Fakt? To ona je 17. Tak to nic. To je předurčeno k neúspěchu. Já tě znám. Já tebe taky. Já tě znám. OK. Dobře. Máme tady rozstřel. Tebe znám z našich akcí s Jim Beamem. Už jsme se tam viděli. Dostala si teda dovolení od mámy se mít. Ano. Potom... Máš to podepsaný, že? Není to... Okej. Jo, jenom aby to bylo na kameru. Všechno je povolený, mamka souhlasila. Jo, a to stačí? Dobře. Ty si říkáš 21? 21. Bydlíš v Praze. Dobře. Jak vypadá ideální rande podle tebe? Rande? Půjdeme se projít. OK. Potom třeba... Kam? Ven, někam, když neprší. Je to jedno, jakoby nezáleží. Ne po městě, někam do přírody. Do přírody. To je dobrý v Praze. A, a potom třeba na nějaký jídlo. Jaký? Co máš ráda? Italskou kuchyni. Italskou? Jseš nějak jako třeba trošku... Do Itálie. No to se mě všichni ptají, ale ne, ale... Ale taky působíš na mě tak, no. Zeptej si dvojky, jaký má známky ve škole. Super, děkuju. Co známky? Jo, já mám jedničky, no. Máš? Jo. Jsi jedničkářka? Až na fotografii. A... Co studuješ? Fotografii a grafický design. Ty studuješ fotografii, ze všeho máš jednička, fotografie ti moc nejde. Vždycky. Tak já s YouTubem. Kámo, na mě je to silný kafe. Ty se váží mozek. A ty jsi ve třeťáku teďka? Jo. Jak vypadá ideální randa podle tebe? Nevím, co vymyslí kluk. Co vymyslí kluk? No. A co když kluk zrovna nemá čas třeba? Že už je dobře, na začátku to chápu, ale už třeba jste spolu díl, má hodně práce, tak to chceš překvapit ničím.
Myslíš rande, jak to rande bude vypadat? Já mám ráda gym dates. Co máš ráda? Gym dates. Gym rats, OK. Gym dates. Gym dates. No, ve fitku rande to je taky hezký. OK. Ještě něco děláte pro sebe, ale na jídlo nebo někam zajet autem. Prostě třeba jenom koukat na nebe. Prostě chillovat, jo? Jo. Prostě klasický teenagerský film, prostě. To už jsem zkoušel. No, tak do přírody. Dopadlo to dobře. Hele, takhle, holky. Co když vás vezme kluk na první rande do Mekáče? Proč ne? Hele, ty se svezla podle mě, protože tebe jsem se zeptal a ty. V pohodě. Ne, tak jo. Nic proti. Nic. Jak je to s placením? Já se vždycky chci platit za sebe. Když jsou... Dobře, a když ten kluk trvá na tom, že ti to zaplatí? A když na tom trvá. Jasně. Proč? A ty? Na prvním rande asi většinou, když tě pozve kluk, tak jasně. By měl platit, ale podle mě je to tak, kdo zve na to rande, tak přesně. Platí. Přesně, přesně. Tady je to těžký. Já poprosím režii o nějaký jako rozstřelový otázky ještě. Já jsem tady docela zmatený teďka a vůbec nevím. OK, takže první otázka je retriever nebo bulldog? Dobře. Retriever nebo bulldog? Retriever? Retriever. Retriever? Jo. Bulldog nebo bulldoček? Bulldog. Asi spíš retriever. Retriever. Jako rodinný. To děkuju moc režii, hodně mi to řeklo a pomohlo v rozhodování, ty vole. Skvělý. OK, další rozstřel je to, že buď se pořádně pohádat, anebo to vyřešit v klidu. Ale co, když ten partner se chce hádat, jak to vyřešit? Hele, když máte... Co to za staračku? Já nevím, já jsem panikařím. Když přijde, ne hádky, když přijde nějaký nespor o něco, jo? Já mám krásnou situaci, já mám za sebou 12 let vztahů, takže třeba máte domluvený nějaký plány, ale něco se protáhne. Bohužel na natáčení to tak chodí a ty plány zrušíš. Jak na to budete reagovat? Já jsem s tím v pohodě. Ty jsi mladá ještě, jo? No, ještě jo. Mě tohle jako nevadí. OK. Ty jsi, promiň, ale jestli ti to bude všechno, ty jsi 100% Češka nebo tam máš? Ne, Alžírsko. Alžírsko? 50%. I ta vlevo je fakt vytočená úplně, to sere. Co si myslí o monogamii? Co si myslíte o monogamii? Což znamená partnerství jenom mezi sebou. No, já si myslím, že to je ideální, jakoby. Žádná poligamie. Ne, žádný otevřený vztahy, nic. A ty? To někdo dělá. Jako co, monogamii nebo poligamii? Jako víc lidí v jednom vztahu? No. To, je to divný nebo je to v pohodě? Je to divný. Je to divný, za mě to taky divný. Za mě je to taky divný. Dobře, teď mi tady vypadla režie. Přišel čas rozhodování, je to těžký. Potenciálně vlastně tady končím svoji kariéru. Ale máma to dovolila a já si vybírám. Říkám, vole. Ty vole, král. Ne, Sofie. Ale. Čauky. Děkuju moc. Děkuju. Byla jsi skvělá, máš krásný úsměv. Děkuji. Krásný. A vy jsi i voňa v kolky, jste přišli úplně ready. Já se přijdu jak vágu tady. Tak ahoj. Ahoj. Jsi vysoká docela. Jsou patky. A kolik měříš? 170. 170. Máme podobně. Maši. Tak jdeš do kriminálu, kámo. Jako na to chudák nechápe, že jo, ještě. Řekni, že z ní, jaký uděláš influencerku? Já vlastně jsem začal dělat loni takovej projekt novej, kdy vždycky s nějakou holku začnu chodit. A udělám z ní influencerku. No. Tak to můžeš být ty. Já už jsem začala natáčet. Jo, no vidíš, tak to se taky svezeš. Beru. Jo. Co jsem dělal? Je fajn vtipná, ale baví mě. Tak to je úplně random. Skvěle. Tak Honza je super člověk, takže mě to tak jako polichotilo, že si mě vybral. Určitě jo. Určitě na 100%. Jo. Určitě jo. Z mojí strany ano. Bylo to náročný. Holky byly skvělý. A
s těma idiotama dole se to vyřídím, protože to jako je, to je extrém, co by tam hlásali do ucha, ty vole, jsem se tak štěkal. Vládě je nemocný člověk na 100%. Kuba je v dietě, tak mlčel. No, bylo to super, přišel jsem se trošku blbě, když jsem se vyrazovat, ale it is what it is. No. Ve chvíli, tohle je důležitý, teď mě všichni poslouchejte, hlavně policie, ve chvíli, kdy padne 18, tak budu přemýšlet o dalším rande. Do té doby mě to vůbec nezajímá. Ale víš, jakože vůbec. Pro mě je to kamarádka a přestávám mluvit už teď. Nakonec bych ještě jednou chtěl říct, že pod 18 nepřipadá v úvahu. Přestaňte se tam smát, hrozně. Kámo, ani tu nechoď. Ježíši Maria, to bylo hrozný. Kámo, to je mnohem horší, když tam seš, než když na to koukáš z tohohle. Tohle tě filtruje takovej ty emoce, tu atmosféru, ale když tam stojíš, kámo, to je strašný. Kámo, ale ta 17-letá. Viděl jsi to, jak se, když se odkryla, tak to bylo prostě krásný holky a ale jako já tak, měl hotovo. Ale dokázal bys říct, vojedu tuhle 17-ku jak pár. Jasně, že ne, vole, ne? Ne, nedokázal. Jako asi ne, ale jako hele, takhle, poznal jsem taky 17-letý holky, který vypadají dobře a vole. Kam máte mi vysvětlit, co ty jsi mi tam hlásal? Protože jsem vracel, jaký jsi byl ty? Okay. Já jsem tam byl jako ty, to jsem byl ještě v klidu. Řekni dobrý, tak budeš dobrý. Dobré, tak končí. Ty p***o! Kamo, co jsme to provedli, ale bylo to to! Jaký máš názor na steroidy? Proč ne? Dobrá. Píšu si. Takže ho vlastně podporuje v drogách. Já obecně nemám jak moc zkušeností s holkama. Já jsem si právě řekl, že budeš hodně jako adventurous, když jsem viděl ty holinky. Já ti dám čas a pak mě dneš tě. Já ráda reaguju takhle na odpovědi. Ježíši, jde do p***i.